Vítám vás u mého prvního tutoriálu na Minecraft a začneme hrát. A já jsem Minous, je to můj první tutoriál a tak doufám, že nebudete na mě moc přísný. Takže začneme. A zaspawnovali jsme se v džunglích. Chtěl bych vám jenom říct, že tady ten, kdybyste se mě ptali, co to je za texture pack, tak ono to je Ninja, už si nepamatuju. Když tak, jestli se budete chtít zeptat, napište to v komentářích a já vám na to odpovím. Dobrý. Musíme odejít z těch džunglí, protože já nechci tady mít barák. Mně se ten biom nelíbí. Nechci být tak Tarzan. Ještě by mě našli nějaký gorily. Jo. No. Vyšli jsme z džunglí do... Hej, tam je nějaký obrovský strom. Do lesa. Lesy mám rád. Nazbíráme nějaké dřevo. Tady ten texture pack. Já myslím, že je dobrý, ale ten mi asi taky nevydrží moc dlouho. Já jsem takový člověk, že mi nic moc dlouho nevydrží. Takže nazbíráme si 16 dřeva. A ovce. Dřeva, protože to, z toho bude mít 64 prken. Jablíčko. Moje milované. A ovce. Ty moje milovaná nejseš? Lak se nám stal. Ovečky. Ovečky. Ovečko, neutíkej nám. No, kdybys byla jako ve starých verzích, takže jsi mi jenom dávala cerast, kdybych si tě dotknul. Ale ty už taková nejseš. Musím tě ostříhat a nůžky nemám, tak promiň. Dobrý. Sbíráme se ještě 7 dřeva. Myslím, že můžeme začít stavět. Ještě trošičku. 3 ještě. 1. 2. 3. Jo, a myslím si, že tady to potřebuji nutně propečit. On je to tady takový hnusný. No, nemyslím, že je to hnusný, ale to jsou takový sračky s... No, promiňte. S dýní a s cihlama. A ještě s goldem, ale to není zas tak vidět. No, takže. Ne, to už jsou zase džungle. Našli jsme tady oázu, ale... A máme hlad. Zase ten hlad. Jo. Já si pořád nemůžu zvyknout, že tady to jsou kytky. Vážně, jsou to kytky? Jo, jsou to kytky. To je tak trošičku nezvyklý. Takovýhle keře. No. Na tady to jsem se zvyk, že tohle to vypadá jak růže. A slyším krávy.
tím ještě problémy. Ne. Tohle nejsou mobové. A nutně potřebujeme najít nějaký místo na ubytování. Myslím si, že teďka budu chvilku hrát off screen, takže nebudu to točit chviličku. A zatím. Takže já už jsem zase tady a jak vidíte, našel jsem celkem hezký údolí v horách, který mám rád. No. Takže uděláme si uděláme si crafting table. A dvě lopaty a jeden krumpáč. Lopatku jednou tady. Doufám, že se ještě nestmívá. Začnu stavět barák. Máme ještě 51 dřevo. 51 prkno. Takže si myslím, že budeme muset jednu noc spát jen tak. Nebo že bych... Ne, na to ještě nejsem moc dost připravený na noc s těma našima obludama. A to je kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No ještě jedno. Já se jich strašně bojím tady těch zombí, ty vypadají strašidelně. Moc strašidelně. Ty vole, už mám zase takový ten hlad. A to hraju na easy. Hustý. No. Už tam nedochází lopatka. No, tady zase jsou zombie. No, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, dobrý. Takže jedno místo v bok. Nevím, jestli by vás bavilo. A sakra, už je tma. Tak si uděláme postýlku. Aby nám... A budeme doufat, že nás v noci nesežere nějaký
zombie. Víte, jak je nemám rád. Dobrý. Vstali jsme a nikdo nás nesežral. Už tohle mi dodává radost. Tyjo, minule, když jsem to zkoušel natáčet a vypnul jsem mi mikrofon, tak jsem tady neměl žádný ovce a samý krávy. A teď tady nemám nic vůbec, ani krávy, ani slepice, jenom ovce, vůbec nic, kromě ovcí. Samý ovce. To se mi nelíbí. To se mi v Minecraftu nelíbí. Taková. Ale jaká jeskyně. Tady je uhlí. Jo, vlastně uhlí. Já už jsem zvyklý to uhlí ignorovat, ale musím se zvykat sbírat ty suroviny. Všechny. Já už jsem byl tak vyspělý, že jsem ignoroval dokonce železo. A dokonce mi bylo jedno, když jsem sbíral diamanty a najednou spadnul do lávy. Ani mi to tolik nevadilo, sám se sobě divím. Tak. No, našel jsem prostě, ale já vážně, já nechápu, proč jsem nic nerozbil, ale já jsem normálně našel 2 dungeony, pak jsem šel za zlatem a spadnul jsem do lávy, protože jsem zdrhal creeperovi, který mě chtěl tak navštívit. Tady se nám nějak divně dělalo, že to vygenerovalo, že se takhle objevil kus hlíny, na něm stromeček, to je skyblock, ale to je Herobrine, se vrátil, hajzl, tyjo, se uhlí, já chci jídlo, já nechci uhlí, já chci jídlo. Potka. Myslím, že to už bude konec dnešního. Ne, nebude ještě konec. Našli jsme krávy. Stoj ty krávo. No ale to je jedno. Už budeme stejně končit. Jenom si to udělám. Jo, doufám, že jste viděli ten fail. Já tam mám tu many items, ale jste to vážně neměli. Ale tak se to povedlo. A stáhnul jsem ho na Minecraft DL a možná, kdybyste mě slušně poprosili, tak řekl bych vám, jak ho ještě nastavit. Trochu jsem se s tím popral, ale pak mi to došlo. Teda, došlo mi, že se mám podívat na YouTube. A jestli se budete ptát, kde se ho stáhnu, tak jo, na Minecraft DL. No. Mohl se tam jak hajzel napsat Google. Můj jeden kámoš mi nedokázal ani vysvětlit, protože je to debil. Ale to je jedno. Vrátím se do domečku a skončím náš dnešní díl. Uhlí. Vlastně kdy máme domeček? Sakra.
domečku. Jo, tady si vzpomínám, jsem viděl ještě to uhlí, takže teď musíme sem. Jo. Sakra. Tak musím jak Superman vyletět. Jo, myslím, že už vím. A tady to je ale vážně dobrý skiny na brnění. Myslím, v tom textur packu. A tamhle kráva. Co si ze mě děláš srandu, ty krávo. Jsi mi nechtěla objevit a teď se tam objeví tamhle poslední kurva. Promiňte zase za tohle. No. Tady dodělám na poslední 12 dřeva. No. A na tom bych asi ukončil náš dnešní díl Minecraftu. Čau.